Čus, já jsem a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na mapu, která se jmenuje Dinosaur's World. K této mapě, jak jste si tam mohli na začátek všimnout, máme tady teda párky v rohlíku, což je prostě parádička, jako já mám rád párek v rohlíku, kdo by neměl sakra rád párek v rohlíku, že jo? Jestli ho nemáte rádi. Jako nevím, co tady děláte, já si srandu. Ok, ale nicméně, na začátek tohoto mapa teda by měla být teda o tom, že bychom teda se měli dostat do nějakého normálně jurského parku, kde budou různí fakt dinosauři vymodelovaný, úplně totálně živý. Jsem na to sakramentský zvědavý, protože nevím, co mám od této mapy čekat. Je tady snad až 70 druhů pavouků dinosaurů. Což by mohlo být opravdu, opravdu luxusní. Těším se na to, doufám, že i vy, protože ty krásy, bude to parádička. Takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, to je 800 lajků, bude to paráda. Natočíme ještě další díl z tohohle videjka, určitě, nebo z té mapy, já jsem si myslel, že určitě na to mapa nebudeme jednou. No a jo, jdem se do toho vrhnout. Takže dáme teď na tohoto, aby jsme teda měli tutoriál. Oh, mám tady tohohle profesora nějakýho, který nám bude určitě říkat nějaký věci. Press the next step item, ok. Pravým tlačítkem. Dobrý den, pane. Here is the shopping street at the park. Oh, takže tady máme teda možnost si třeba koupit nějaký věci na sebe. Koukám, že burgery, hot dogy, soft drinky, dobře, nějaký drinky. Buy a steak at the restaurant if you have enough money. Jestli když budeme mít dostatek peněz, tak si můžeme koupit steak. No, což momentálně teda nechci, já chci párek v rohlíku, boha. Ok, co tam máme teda dále? If you can't get enough dinosaurs, počkej. If you can't get enough of dinosaurs, there's a souvenir shop at the... Oh, souvenir shop, vezmu si nějaký tričko na sebe. In the street you will also find the rental of your golf carts. Takže si můžeme potom tady samozřejmě to koupit nebo pronajmout nějaký nějaký golfový vozík, aby jsme se teda mohli prohájet mezi dinosaurama, což bude sranda. Dáme zase zpátky dál. Tak, dobrý den, pane. Now we are in the dome, the center of the park. Jestli, tady to je teda dom, který teda je jakože centrum tohohle parku. Chápu. Here you can see a map of the park. Jestli, tady máme teda mapu tohohle celého parku, kde se můžeme teda jakoby teleportovat do různých jakoby asi zón. Tady koukám teleportu Raptor Race, Shark Race, dom a nebo arena. Chápu. Here you can see a map, but you have more time, if you have money, you can also go by train or boat. Jasně, když máme více času, tak můžeme samozřejmě jít buď po svých, nebo vlakem, nebo tím tou lodí, což je taky zajímavý, tak jo. Jdeme dál. Tady momentálně se nacházíme podle mě na Raptor Race, no ne. In the park you can not only look at dinosaurs, you can also ride them. My dokonce můžeme jezdit na nějakých teda na raptorech. Wow, lidi, my můžeme jezdit na raptorech, fakt jako vážně. Jeden, dva až pět kol, dokonce můžeme prostě jet proti našim kamarádům, já nemám kamarády, můžeme jezdit prostě na raptorech, tak to je mega hustý. Ok, co máme tady? But also a race in the water is included in the dinosaur world, ok. In the shark race you can also challenge your friends, jestli, že tady máme tady dokonce i závod teda na žralokách nějakých prehistorických, hej, nevím. No a co máme tady nějakého dalšího, nějakého dobrodružního chlápka? In our park team, also are four excavation sites, grab a shovel and find bones. Oh, my dokonce můžeme vzít lopatu a najít si vlastní ty kosti. No, to by mě celkem bavilo, teda musím říct, to se vždycky dělal jako malej, jsem si v písku jsem si tak kopal. To bylo nejlepší, hej. No a tady máme nějakého dalšího ještě cápka. Here is the jungle safari, rent a jeep or raft to explore dangerous jungle. Jasně, tady máme teda nějakou tu džungli, kde můžeme teda taky prohledávat prostě. Něco lítá, ok, jdeme dál. Jo! Ok! Less dangerous is the savanna safari, settle a dinosaur and ride through the wonderful world. Můžu na něj se sednout. Kam taky zvuky. Takže na tomhletom lidi můžeme jezdit potom. Ale musíme na něj dát sedlo. No tak to bude hodně hustý. OK. Zatím teda jako furt máme teda jako menší tutoriál, co tady všechno můžeme dělat, což já se jako chápu, jo. Aspoň tady nemusíme lítat jak magoři a nebudeme vědět, co se děje. You've always wanted to fly? So you can just... oh, my můžeme dokonce lítat! My můžeme doma si osedat pterodaktyla a lítat. Wow. No tak to bude hodně mega. Na to se docela dost těším. Tak, co dál ještě poslední? In our arena, you have the opportunity to compete with our dinosaurs in a battle. Počkej, my můžeme bojovat proti různým dinosaurům.
Keep up against them, you earn money. When you have defeated all of them, you will gain a special reward. Počkejte, že my můžeme zabíjet dinosaury, jo? To jako mi necháte zabíjet dinosaury, to si dáte legraci ze mě, ne? What the f? To je docela dost divný, teda co si budem, no. In front of every cage in feeding machine, you can food by clicking one of the dino coin. Jasně, s pomocí dino coinů můžeme tady u těch strojů momentálně teda krmit zvířata. To je docela hodně hustý. Feed out dinosaurs by clicking to get... Jo, jasně, když je naklíme, tak získáme nějaký reward, nějaký bonus. You can buy syringes and egg breaker from our park guards with... These tools you can interact on the dinosaur to breed and grow them. OK, my dokonce můžeme rozmnožovat. Ty kráso, musím říct, teda park je teda opravdu velký. No. Ty kráso, fakt jako musím říct, že teda park je hodně velký. To nebude na dnešek. OK, enjoy playing the dinosaur world and don't forget to have a lot of fun. Jasně. Takže my jsme se teda portli na začátek. If you want, you can restart the tutorial here. Jasně, nechci, děkuju. My jsme se portli úplně na začátek. A máme tady dokonce cápka, který prodává hot dogy. Ježišmarja, váží, má na sobě ten hot dog, to je fakt divný, ty kráso. Tady máme dokonce prvního T-Rexe už. Kámo, hned na začátek tady máme T-Rexe. Wow, a je tam víc, tady máme jednoho, tam vzadu je druhej. Mega. Lidi taky jste měli vždycky jako malý hrozně rádi T-Rexe. Já jako strašně jsem měl rád T-Rexe, hlavně zvlášť takový těch filmů jako Jurský park a podobně. Čumte na něj. Wow, vypadá hodně dobře. Vypadá hodně dobře. A počkej, já teďko, jak ho mám třeba nakrmit? Tam byla nějaká ta budka, že jo? Ale momentálně tu budku jsem tady teda jako nikde... A, tady máme budku. Jasně, tak počkej. Máme teda, OK, hovězí. Tak počkej, tak já bych třeba vyšel teda asi evidentně nahoru. To je hustý, že jak to do toho hodíte, ale má automaticky vám to prostě jakoby vypadne z toho prostě nějaký to jídlo. Čau kámo, půjdeš ke mně, že bych tě nakrmil. No to máme jako hodit. Hej, já teď nevím jako jak je mám krmit, ale vypadá to, že tím, že se mi to tam hodil, tak to asi nebude. Nebo, no jako asi fakt ne no. Což je velká škoda, ale jako takhle, abych se přiznal, abych tam šel k ním, to se mi teda jako moc nechce, to by nedopadlo moc dobře. To by se želej místo toho, aby se želej jako to maso, tak by se želej na 100% mě. Koukám, že se nám nějak celkem setměl, takže my se asi půjdeme pomalu, ale jistě kouknout teda někam dál. Tady máme teda nějakou teda tu mapu, tak aby jsme teda věděli kudy a jak teda máme jít, takže my jsme teda teďko tady v tom domu a půjdeme podle mě asi úplně asi na začátek, aby jsme fakt jako byli, nebo byli, aby jsme fakt šli úplně totálně od toho začátku, aby jsme si totálně tady mohli prostě projít od začátku. Nejdřív mě zajímá, co si můžeme koupit prostě v shopu. Hej, to chci vidět na féra prostě, co si můžeme koupit na sebe nebo takhle, jako co tady sakra jako je, jo, nějaký merch nebo takhle. Jo, to jsou samý jídla, to nechci, hej. Jo, no, ice cream, jasně, tady máme záchody, steak, sushi. Vypadá to, že jako moc toho tady teda jako asi není, to je úplně totální začátek. Nevypadá toho, že by toho tady teda bylo nějak extra jako hodně, co si budem. A jsem si teďkom ten vzal nějaký teda jídlo na sebe. Dáme, že by něco, hej, nevím. Mně přijde, že teda si to tady teda nemůžeme koupit skoro vůbec jako nic, což je teda pěkně na prd, co si budem. Raptor Race. Možná bychom se mohli projet na těch raptorech, nebo Dipolopad, no, neumím to přečíst, což je pěkně na prd. Dobrý, takže my jsme teda tady tudy, jsme šli. A momentálně teda máme tady, koukám, Dilophosaura. OK, má 12,5 HP a 400 kilo. Tahle ta věc má 400... Počkej, dáme si lidi asi momentálně jiný čas. No, já jsem si stále den a musím říct, že ty dinosauři dělají úplně takový zvláštní zvuky. Nebo aspoň tady tyhle ty dělají zvláštní zvuky. Slyšíte to? To jsou fakt divný zvuky, ty krása. Počkej, já můžu dokonce k ním. No, radši to pokoušet nebudem, ty krása, já k ním nechci jít. To by nedopadlo dobře, ty krása. Ale dělají opravdu zvláštní zvuky. Nazdar, kámo!
Ježíš Maria, a vypadá docela zvláštně tyhle ty, no, diloposauři. Wow. O, oh, počkej, co takhle bych je taky teda zkusil nějak nakrmit, no počkej. Co se stane? Nic? Škoda, tak nic. Tak jo, pokračujeme dál. Máme tady krásnou prohlídku. Já se těším, až tady jdeme nějakýho dalšího dinosaura tady. Teda aspoň doufám, že se mi to podaří něco tady teďko zase vyhmátnout. Půjdeme tudy, tady máme nějaký lidi, stuff only. A, ah, tam nemůžem. Co ty za zvuky? Kámo, oh, to jsou brontosauři, o cože to jsou brontosauři, ty kráso? Ty jsem měl taky hrozně rád vždycky jako malej. Protože jsou strašně obří a jsou bíložaví, že vás nemůžou zakousnout. Což je nejlepší, co může být. Oh, čumte na něj. Je to brachiosaurus, to je brachio... Oh, kámo, jak je obří. Wow, a tak to se mi na Fera jako líbí, co si budem. Má 37 tun? What? 37 tun lidi? To je mega hustý. Wow. Tak tohle bych fakt na Fera nečekal, že bude stát, že bude mít 37 tun. A tak jako co si budem jako odpovídá tomu, protože on je strašně obří. Jo, to zase jako celkem chápu, jako co si budem. No okej, okay, hele, ale tady si můžeme jim koupit něco, počkej, schválně. Koupíme jim zrní, třpitivý meloun, můžu mu to teda dát. Počkej, já pravým tlačítkem na něj teda mám dát, nebo jako jak? Kámo, pojď sem. Nebo pravým, tady byl někdy ten button, ne? Jo, dal jsem mu to. Nakrmil jsem ho, nice. Ale nic se jako nestalo, jo, což je celkem škoda, jakože třeba já nevím, nějaký srdíčka nebo něco takovýhleho, to by bylo celkem jako fajn, kdyby jako aspoň nějaký ty partikly to třeba udělalo, i je to celkem škoda. Ale dobrý, viděli jsme teda obřího teda dinosaura, Brachiosaurus nebo i Brontosaurus, ty jsou taky superový, ty kráso. Nebo možná i Brontosauri tady v tom budou nebo nebudou. Jenom Brachiosauri tady jsou, nevadí, ale hej, paráda. To se mi fakt líbí. Co máme tady? Tohoto už vypadá děsivějc. Spinosaurus. Wow. Ty jsou docela dost děsivý. Teda mě teda jako celkem tohoto mě teda... Já nevím proč, a mě vždycky odrazovala ta... Ten štětináč, tady nahoře vidíte ten štětin. Toho, ten štětin? Tady prostě tu nahoře tu věc. To mě teda vždycky odrazovalo vždycky od takových těch dinosaurů. Takže... Oh, mají malýho! Oh! No tak od nich půjdeme dál, jo, radši půjdeme od nich dál, protože tohoto jako bych nerad to jako tady riskoval, že by vylezli ven, to by nebylo dobrý. Dobrý, máme něco tady nahoře, nebo co tady nahoře můžeme v podstatě jako by vidět, mě by to celkem zajímalo, proč tady jako je, vážně se koukal do toho, do příručky nějaký. Jo, to je jenom jako vyhlídka, aha, tak to nic, já myslím, že jenom jako, že tam jako nějaký třeba dinosauři budou mít nějakou klec, když by to bylo docela divný, kdyby to měli takhle prostě na tom stromě přece jenom, no. Tady teda můžeme zkusit, že by se teda vzali tu lopatu, počkej, takže click for explanation and shovel, ok, vzal jsem si lopatu a mohli bychom tady teda najít nějakou tu kost, kterou bychom teda jim potom jako tady nějak jako ukázali, nebo mě by to celkem jako zajímalo, kde najdeme teda nějakou kost. Prosím, kostičko, ukaž se, kostičko. Že by? To jsou kosti. Jo, ne, bylo to jako že jíl, ale mám kosti. Kámo, na, vem si to. Počkej, I will pay, ano, zaplať mi, děkuji ti. Zaplatil mi za věci, které byly zdarma v podstatě. Nevadí. To nikoho nezajímá. Mě zajímá jenom to, že já mám peníze prostě jen tak prostě jsem dostal prachy. Kdo by nebyl rád. Dobrý, takže můžeme pokračovat dál. Co máme tady? Tady máme furt stále Brachiosaura, tady jsme tady odsud jsme přišli. Takže možná bychom se teda mohli vydat tady tudy. Koukneme se schválně, jestli tam teda na nás bude něco čekat. Já jsem hlavně rád, že máme více coinů. Protože tím pádem můžeme mít potom více jídla a různý další věci. No, je to prostě super. Takže ukáž mi tady ty vodní. Tady máme teda nějaký obří akvárko a tady, o, obří teda nějaký, ne, dinosaur, ten žralok. No má žralok, 3,5 tisíce kilo.
OK, no, takže to je klasický žalok, to teda jako nějak extra jako mě tady netankuje, já jsem chtěl jako dinosaura nějakýho vodního, ale bohužel teda jako žádný vodní dinosaurus tady není, což mě štve, takže můžeme jít dál, co tady ty tak koukáš, srdce moře, antidote, OK, shark race, teď mám teda závod nad, s těma žralokama, což no, asi nebudeme dělat, kašlem na to. Tady máme stále žralky, jo, jsou stále žralci, my jsme momentálně tady. Jo. Pardon. Takže my jsme teďko tady, takže jsme teda viděli a pak bychom teda mohli jít tam potom do té savany. OK. Takže půjdeme asi do savany, protože tady teda ty žralky já teda tady kašlu. Tak, tady jedním směrem by měla být teda savana. Což by mělo být celkem fajn, tady máme ještě tyhle ty, co jsou takový ty, no, divný. Soft drinks si můžeme koupit, to se mi moc kupovat teďko nechce. A co máme tady, my máme zase znova T-Rexe. Akorát z jiný strany, tamhle vidím, jsou dva v sobě. OK, dobře, no, no, pokračujeme radši dál. No, já si koupím asi hot dog, protože už jich máme vážně málo. Takže, pane hot dogáči, dejte mi prosím nějaký ten hot dogáč. Vezmeme si jich, já si jich vezmu to, co nejstře. Takže prostě proč ne. No, hotdogy si dám do jednoho místa. Počkej, hoď, to jsou jiný hotdogy. To je vařené skopové a to je vařený králík. Aha. On je venku? WTF? Jak to, že je venku? Greetings, you want to ride the dinosaur? You want to počkej, jasně, že můžeme rajdovat teda. Počkej, co? Takže tady ještě tý... Oh, to je fakt jako safari. Pravým tlačítkem. Nebo co to tam bylo přesně napsáno? It is settled before we get back, before world of peace with... Jasně, prej si máme ale někde sebrat teda nějaký teda to sedlo, ale teda já nevím, kde teda to sedlo mám sebrat, což je teda celkem problém. Ale ty kráso, mezi dinosaurama se jako tady prohánět? Tak to je mega hustý. To se mi hodně líbí. To je fajn. Šušťat, jak tady mezi nimi prostě můžete prostě chodit. Oni vám neublíží, protože tohle jsou takový ty hodní dinosauři, kteří nechtějí prostě vás sežrat automaticky, když prostě k ním vlezete. Což je fajn, to je fajn, já jsem rád za to. Jaj, a tady jsou ty pterodaktylové, když ty teda ty by měly být teda docela jako not friendly, ale OK. Jsou evidentně v pohodě. Což já jsem za to teda osobně teda rád. Že po mě jen tak prostě tady nenalítávají do mě, že jo? To by nebylo moc dobré. No, tady máme teda další obří brachiosaury. Wow. Hej, ale to je fakt super, ty krásy s těma dinosaura, to se mi strašně líbí. To se mi hodně líbí. Takováhle prostě, takovýhle jurský park, v podstatě tohoto je reálný jurský park v Minecraftu. Protože prostě tohoto je zábavní park, ve kterém si prostě můžete prostě projít různýma lokacema s dinosaurama. Wow. Vypadá to fakt suprově. Máme další znovu brachiosaurus, jak tam vykukuje ty kráso. Jak je obří prostě. To je top. To je top lidi. OK. No, to že tohoto je safari. Je mi teda škoda, že na tom dinosaurovi teda jsem nějak nezjistil, jak teda nemůžeme teda jezdit. Možná to teda zjistím třeba nějak příště. Jen koukám, že tady, to jsou nějaký jako batny, to nic. Jsem si pár říkal, co to jako je. No a zajdeme teda zpátky na tu cestu. Možná ten cápek by mi mohl to sedlo třeba koupit, ale prodat. Třeba to sedlo právě se dá koupit. Uvidíme, třeba tady, dá se koupit tady. Plant, to ne, ne. Click for explanation, ne. Ulita loděnky, to taky ne. Hej, nevím, jak to sedlo získat, což jako je jako docela divný. Ale nevadí, já bych ten díl asi dneska ukončil, protože jsme tady docela proš... můžete mi říct, proč mám takhle to... Ty ruce, jak degeš? To mě celkem zajímalo, no to je jedno. Dneska to ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like, doufám, že se vám líbil výlet do dinosaurského parku. A my se uvidíme někdy příště, a tady se mějte. Tak čus.